Čau legomaniaci, tak dneska se spolu potkáme u šesté výroční recenze. Na tenhle speciál jsem se velmi těšil, protože tenhle ten set z roku 1999 je podle mě úplně nejlepším setem z těch původních originálních setů, co vycházely kdysi dávno. Proč tady trvala recenze na něj tak dlouho? No, protože jsem si říkal, že tenhle konkrétní set si zaslouží, abych k němu zahrnal krabici. Bohužel ta moje se už nedochovala, ale jelikož máme úplně úžasnou komunitu, tak já můžu poděkovat Zdeňkovi, díky němuž se podařilo tuhle tu krabici a my si tak můžeme užít recenzi naplno. Pojďme se tedy rovnou podívat, co na krabici najdeme. Set má číslo 7,150. Tady máme velkým nápisem logo LEGO a ještě větším nápisem systém, což dneska už není pravda. Dneska už prostě LEGO systém neexistuje. Je to prostě jenom LEGO. Na druhé straně je tohleto nádherné, veliké logo Star Wars se všemi těmi důležitými postavičkami. Tady dole máme omezení od 8 do 12 let. Název setu, pozor, není to TIE Advanced a Viving, ale je to jenom TIE Fighter a Viving. V té době totiž LEGO ještě nevědělo, že tohle bude TIE Advanced a ne klasický TIE Fighter, proto zde máme napsáno to, co tady máme napsáno. Stíhačky nám úplně krásně letí v Trench Runu, který je na hvězdě smrti. Máme zde zelené střely od TIE Fighterů, které letí tady vzadu ještě někde za letím naším. Viving nestřílí, i když předpokládám, že před ním asi nejspíš ještě něco dalšího letí. A tady dole v rohu máme samostatnou figurku Darta Either. Druhá strana krabice nám ukazuje, jak geniální ty boxarty tenkrát byly. Máme totiž oba sety tak nějak relativně rozebrané a všechny figurky, jak pracují na přestavbě těchto setů v něco jiného. Na druhé půlce této krabice máme právě ty tři možnosti něčeho jiného, co se z tohoto setu reálně dá postavit. No a tady dole ještě vidíme, že v manuálu nějaký komiks, na který se 100% podíváme. Tady se ještě jednou můžeme podívat na to geniální logo, kde je Han, Arthur, Lea, Luke, Vader, Stormtrooper a Bob a vypadá fakt úplně luxusně. Celý design krabice je na černém pozadí, kde je spousta hvězd a úplně geniálně to funguje. Na horní straně nám jde ta modrá lajna, která nám spojuje toto logo s tímto logem. Na této straně vidíme detaily ze tu Tady máme pilota, tady máme oba sety a tady máme opět pilota. Na této straně máme všechny naše hledané texty, tady dokonce máme ještě vidět originální cenu a náš sidebox art, který tady je zmenšený a vypadá úplně luxusně. No a na poslední stránce máme rodinné foto všech figurek a zase detaily na ten Thai Advanced. Pojďme se podívat, jaké figurky v tomto setu vlastně vůbec najdeme. První figurkou v tomto setu je R5D4. Je to vlastně úplně typický astromech v červené barvě, který se v té době dělal jako jediná jiná varianta oproti R2D2. Můžeme si všimnout, že má ještě ten starý způsob potisku, to znamená, že má potisklou stříbrnou barvu jenom pocuť a zbytek je normálně bílý. Na rozdíl od R2D2 má ty detaily podstatně menší, chybí zde nějaký černý potisk. Otázka je, jestli je to vada potisku, anebo jestli je to prostě jenom jiná varianta. Tak jako tak to vypadá zajímavě. No a tělo má skoro stejně jako i dnešní r 2 jen je tu trošičku méně detailů. Jak si jistě všimnete, tak tělo tohoto droida a jeho nohy je prakticky úplně stejné s prakticky minimálním rozdílem, nemá potisklá záda, což ale v té době je úplně normální věcí a nohy se samozřejmě pohybují o 360 stupňů. Druhou figurkou, která je pro tento set i do dnešního dne stále exkluzivní, je Dutch Vender. Je to vlastně zlatý vůdce zlaté letky a je to tak nejdůležitější postava všech vibingů, která byla. Jeho torzo je naprosto obyčejné rebelské pilotské torzo, který jsme dostali mnoho. Na zadní straně nemá bohužel nic, ale jak už jsem říkal před chvílí, to bylo v té době naprosto normální. Stejně jako to, že nemá vůbec nijak potisklé nohy. Jeho obličej není nijak typický pro Star Wars, je to prostě tento obyčejný obličej, který jsme viděli už v jiných starých setech. Má trošičku špatně natisklé obočí a vlasy, ale má svůj vlastní komunikátor, což je pro postavu řídící jakoukoliv stíhačku důležité. je na této figurce ale nejlepší a vlastně to jediné exkluzivní je ta helma, která na to, že je víc než 22 let stará, je potisklá opravdu nádherně. V dnešních standardech bych se vůbec, vůbec nebálí používat, a krásně by zapadla mezi ostatní helmy nikdo by nepoznal, že je tak stará. Jakože tato figurka pilot, tak ní nedostáváme vůbec žádnou zbraň, protože v té době se prostě počítalo s tím, že bude ve stíhačce a ne, že bude někde jinde bojovat, takže jsme ještě nedostávali ty malé vlástry, které už dnes piloti dostávají. No a poslední a nejpropracovanější figurkou tohoto setu je sám Strejda a něho už taky známý jako Darth Vader. Můžeme si všimnout, že jeho torzo je relativně jednoduše, ale bliští se, což je věc, kterou jsme v té době neviděli úplně obvykle a je to prostě super přidaná hodnota. Taky si můžeme všimnout, že figurka má úplně jinou helmu než dnešní standardní Darth Vader má. Za mě je tahle ta hezčí, protože se kouká rovně dopředu a ne ani kam nahoru. Jený prostě chybí ten krk, ale v tomto případě mi to vůbec nevadí, protože ta figurka na to, že je z roku 1999, vypadá opravdu naprosto úžasně. Pod touto krásnou helmou najdeme šedý obličej, což nebylo v té době úplně obyklé. Ten výraz je takový prázdný, ale máme zde výrazné obočí, které v určité verzi filmu bylo, v určité verzi filmu nebylo. Tady nějaké ty jizvy, jo, a na druhé straně samozřejmě nemáme nic. Stejně jako nemáme vůbec nic pod tímto velmi, ale velmi tvrdým pláštěm, který mi dokonce oddělala figurku ze stojánku. A tak se s ním velmi, velmi těžko pracuje. V této době se často dělaly figurky, které pod helmu neměly žádný obličej a tak jsem rád, že zrovna Darth Vader svůj obličej má, protože by byla velká škoda, kdyby ho nedostal. Stejně jako by byla velká škoda velmi zvláštní, kdybychom k němu nedostali jeho obvyklou zbraň a to je tento světelný meč v červené barvě, který má úplně úžasný dílec, který není jako dnešní stříbrné jílce, ale je opravdu chromový a vypadá to prostě úplně luxusně. Ještě než se podíváme na samotné modely, bych se rád podíval na manuál. Zaprvé proto, že se můžeme znovu podívat na to krásné logo. Za druhé proto, že tyto manuály v té době, krom toho, že byly opravdu velké, byly úžasné a vždycky skrývaly něco navíc. Když se podíváme dovnitř, tak pozadí těchto manuálů je takhle krásně modré s hvězdičkami. Občas se, kvůli tomu trošičku hůř vyznávalo v tom, kde který dílek patří a jaké vlastně dílky máme použít, v tom nám nepomáhalo ani to, že žádný krok nemá vypsané tady nahoře dílky, které máme použít, a proto jsme vždycky museli hledat, co se vlastně změnilo, ale vždycky jsme se s tím nějak poradili. Na každé stránce tady nahoře máme nějaký obrázek z filmu, po je tam jiný obrázek z filmu. A to je podle mě super detail, kterého je škoda, že už se dneska nedočkáme u žádného dalšího manuálu. Když se podíváme postupně, jak to plyne, tak vidíme, že set není až tak nějak složitý, ale že to tak nějak hezky plyne až do finálního dostavení. Pak tu máme samozřejmě druhý model, kde máme opět nějaké obrázky, tentokrát z rebelské strany. A to pozadí je fakt strašně super. Líbí se mi to mnohem víc než současné sety, ale nám podává stránka. A i ten papír je tak jako křídový, v lepší kvalitě než dnešní manuály bývají. No, možná je to tím, že v té době prostě Lego bylo exkluzivní věcí, kterou neměl tak úplně každý. Co je pro nás ale v tomto manuálu důležité, je že úplně na konci, kde už dostavíme všechny modely, co máme, máme komiks. To je věc, kterou dneska v manuálech určitě nenajdete, že komiksy se objevují už maximálně v magazínech. Tohle je absolutně neobvyklá věc, ale má tady svůj velký důvod. Vidíme tady obě stíhačky, jak letí, jedna narazí, druhá narazí, obě spadnou a všechny dílky se rozbijou. Tady se náš pilot směje Vejdrovi, že zůstal zamčený jako ptáček v kleci. Vejdr se naštve a postaví první model, který se z těchto dvou setů dá postavit. Dostane se k pilotovi a postaví si druhý model, který se dá z těchto setů postavit. Pilot si postaví třetí model, je mohl utéct. Na druhé stránce vidíme reálně všechny ty modely, které jsou tady uvedené, takže si je můžeme sami postavit. Doporučuji ten tený meč, ten je úplně úžasný. Potom co pilot zdrhne, jak si postaví svoje vlastní vozítko, náštvaný Vader si postaví stíhačku, která je hodně, hodně podobná Avingu. Doletí ho, srazí se, pilot se zbudí jako první a postaví si novou stíhačku, se kterou uletí pryč, jen aby na konci zjistil, že vzal vejdra sebou. Opět na druhé stránce máme všechny tři modely vyobrazené ze všech možných stran, abychom byli schopni si je postavit. No a to je k manuálu všechno. Tady máme znovu jen ten stejný art, který jsme viděli na krabici. A nesmíme zaplnout na naše oblíbené www.lego.com 1999 LEGO Group The LEGO Group, the LEGO System logo and the minifigure are trademarks of the LEGO Group. A spoustu dalších různých textů. A máme tu první model. Tentokrát výjimečně začneme temnou stranou a proto tu jako první máme Vaderoof TIE Fighter, v dnešní době už Vaderoof TIE Advanced. Pojďme tady nazývat správným názvem a vůbec mu neříkat TIE Fighter, i když se v této době přesně takhle jmenoval. První věcí, která vás nejspíš zmaté, je kombinace barev. Nemluvím o tom, že světle a tmavě šedá mají úplně jiné odstíny než dnešní sety, ale o tom, že set se skládá převážně z černé a modré barvy, i když by měl, jak vidíte tady vzadu, být černý Šedý. Je to proto, že v této době byly pouze koncepty a i samotný Lukas si myslel, že tohle bude barva imperiálních stíhaček. Na poslední chvíli se rozhodli, že to změní a tak nějak se dostali k té šedočerné. Buďme na to rádi, protože to vypadá podstatně lépe, ale první Lego sety byly v této barvě. Máme tu tak věc, která není až tak těžká na předělání, prostě není pár dílků za jinou barvu, je to vyřešené, ale na druhou stranu věc, která nám krásně bude vylejzat mezi všemi šedými stíhačkami, které dnes ve Star Wars najdeme. Druhá věc, která vás zaujme, jsou tyto červené střely, které by měly být zelené, ale víme, že Lego mnoho, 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 mnoho let používalo červené a že až není to tak dávno, si uvědomil, že mají být zelené a proto mě to tady vlastně vůbec nepřekvapuje. Další zajímavá věc je, že tady není ani jedna nálepka. Všechny tyto dílky jsou potisklé a proto tu nemusíme nikde nic lepit. Jak už jsem říkal, tento model je jednoduchý, skládá se z několika málo panelů, ty se dají takhle všechny odpojit. A dostaneme z toho jenom samotný kokpit, což je prostě takováhle nějaká kostka, která má svůj vlastní vstup, tady přes to sklo, kterým krásně vidíme dovnitř, podíváme se tam, až tam bude mít figurku, a jinak na ní vlastně nic moc není. Když si se spojíme zpátky dohromady, což vůbec není složité, tak zjistíme, že kvůli tomu, že je takhle celkem jednoduše složený, nám docela rachtá. Vidíte, že křídla se dost melou. A dneska už by to LEGO mělo vyřešené mnohem lépe. Na druhou stranu se dá úplně perfektně držet, abychom si s ním mohli lítat. Což samozřejmě je věc, která je vítaná. Myslím si, že každý z nás slyší ten zvuk svištícího Thai Advance, který už se chystá zlikvidovat náš Viving. Křídla jsou nadklopená pod úhlem, jak moc to jenom šlo. Mohly být trošku víc, bohužel to víc nejde, ale samozřejmě můžeme i srovnat. A mít z toho takovéto zvláštní monstrum. My to dělat nebudeme, protože nám model krásně a perfektně stojí sám o sobě takhle, takže to vůbec nemusíme řešit. Ze spodní strany nevypadá model tak špatně, jak byste čekali. Je to takový standard tehdejší doby, možná, že dokonce vypadá o trošku lépe než některé dnešní sety. No a ze zadní strany tady nic moc nenajdeme. Tady jste si určitě všimli těch dvou pohybových částí? Ano, díky tomu se dostaneme do do kokpitu. Dnešní všechny TIE Fightery a TIE Silencery a TIE Advanced a TIE Bombery a tak dále mají vstup přes tento kokpit. Tyto staré to tak neměli a tak jediný vstup byl takhle, jak to máme teď otevřené. Na druhou stranu, když se podíváme, máme tu potisklý panel, který teda není nějak extra detailní, ale v té době to byl potisklý panel, který vypadal takhle a dělal se pro TIE Fightery. Já to vítám, protože to není nálepka a je to něco, co dneska už nemáme. Když se ještě podíváme, tak vidíme, že figurka tam má místa tak akorát sama pro sebe a bude držet jenom na dvou stadech, což je vlastně docela moderní řešení. Když si tam budeme chtít dát vejdra, tak zjistíme, že je nejlepší sundat mu plášť a vtáhnout ho tam bez něj, protože mu tam ten plášť čůre překážel a akorát bych si ho deformoval. Takže tam vejdra takhle vložíme, není to vůbec složité, svakneme ho tam. A už si sedí. Když za ním zavřeme, můžeme se podívat teď už, že ho opravdu krásně vidíme přes to sklo, do kterého nám svítí světlo, ale vidíme, že tam je. Pro jeho světelný meč tu bohužel nikde není místo, a tak ho buď prostě hodíme rovněž za ním, což není úplně ideální stav. Musíme ho taky rozebrat, abychom ho tam dostali. Navíc tam tady bude vidět. Nebo ho případně můžeme píchnout tady dozadu do jednoho z těch ventilů což ale taky není úplně ideální stav, no nebo ho prostě necháme jen tak ležet někde bokem. Co je ovšem ještě větší paráda je tenhle ten úžasný Viving. V mém případě je to snad jediný playscale Viving, který mám, protože podle mě dokáže udržet krok i v dnešních standardech, jen by se tady trošičku za zaoblit tyhle ty části, aby nebyly tak hranaté. A ten model vypadá prostě strašně dobře. A nabízí toho opravdu, opravdu, opravdu hodně. Máme tu ty velké motory, které nám krásně udělají ten tvar Y, proto Living. Motory se nijak nehýbou, nikdy na nich není žádný oheň nebo cokoliv, ale vypadají tak, jak mají vypadat a co bychom od nich očekávali. Přidělané jsou úplně jednoduše, můžeme je takhle odcvaknout. A když budeme hodně chtít, tak je můžeme použít jako rakety. A nebo si je nasadit na křivo, což jsem já jako malý velice rád dělal. A tak jsem si mohl hrát, že je stíhačka rozmácená a že někde nabourala. Dá se to samozřejmě využít i tak, že doslova hodíme ty motory pryč a stíhačka je tím pádem neschopná letu a už má nějaký boj za sebou. Když je svakneme zpátky, tak se podíváme ze zadní strany, že je tu nějaký výstupek. Proč tu ten výstupek asi je? No jasně, je to opravdu úložný prostor. Zvláštní na tom je to, že my jsme nedostali k pilotovi vůbec žádnou zbraň a máme tu na zbraň úložný prostor. Důvod je jasný, do tohoto úložného prostoru se krásně vejde Vejdrův meč. Sice ho tak dostanou rebelové a vejdete se nemá čím bránit, ale zase je to věc, kde můžeme uschovat zbraň, kterou k tomuto se tu dostáváme a nikde ji nestratíme. Tady vidíme dvě detailní rebelské podložky, které jsou obě potisklé a mají na sebe spoustu detailů. Na to, že jsou tak staré, tak vypadají fakt luxusně. Tady, jak se si jistě všimli, je díra. No, té díry patří samozřejmě náš Astroid. Když se tam krásně vejde a nemusí být otočený o 90 stupňů a je tam pro něj místo úplně akorát perfektní. a tu máme nějaké detaily, ale co je zajímavé, je, že když odklopíme tyhle ty dva kohouty, tak tu máme bednu. Bedna na sobě má rebelský potisk, který je detailnější než dnešní nálepky. Vypadá luxusně a bohužel v bedně teda nic nemáme. To nám ale zase tak nevadí, můžeme si tam hodit třeba hilt Vaderova světelného meče a tak si ten meč vlastně ještě o to víc rozdělit. Není to vůbec žádný problém, krabici dosadíme zpátky, zavřeme přes ní kohouty a co je skvělé, je, že i když stíhačku točíme vzhůru nohama, tak nám ta bedna nevypadne a zůstane na svém místě. Dále tu máme otočný kanón, který se otáčí o 360 stupňů. Můžeme s ním krásně mířit i na našeho astrodroida, což je věc, kterou samozřejmě dělat nebudeme, ale můžeme. Důležité, že se otáčí, je to v tom, že pokud by byl napevno takhle, tak se nedostaneme do kokpitu. My ho ale otočíme bokem nebo úplně dozadu a do kokpitu se dostaneme úplně nádherně, abychom odhalili dvě páčky na ovládání a potisklý dílek, který je úplně typický pro trench run a pro tyhle ty lodě a je na něm krásný zlatý potisk. Tady už nám figurka bude držet velmi napevno a tak když si ji sem dáme, tak zjistíme, že nemůže jen tak sedět, musí tady hodně ležet, ale zase na druhou stranu jí krásně můžeme dát páčky do ruk, aby mohla svoji loď ovládat. Takhle to pak tedy vypadá i s pilotem uvnitř. No a z přední strany máme děla, která nikam nestřílí, ale vypadají tak, jak bychom očekávali, že vypadat budou. Tento model, na rozdíl od dnešních standardů, má i své vlastní nožičky, které se dají celkem jednoduše oddělat, aby tam nebyly, když budeme létat. A zase na druhou stranu se dají úplně krásně a jednoduše přidělat, když budeme chtít mít jačku vystavenou jako zaparkovanou. Často se u těchto modelů stávalo, že tyto dílky, jelikož jsou relativně dost pružné, se všem ohly a pak už nedržely ty motory tak krásně napevno. No, u mě to naštěstí vydrželo, ale věřím tomu, že ty dílky byste dneska asi možná ještě někde i zehnali. Tento Vivink je za mě prostě úplně luxusně udělaný, povedený, předběhl svoji dobu a jsem strašně rád, že ho tady pro vás dneska můžu mít. No a tady je naše kompletní sestava. Co bych v tomto setu vypíchnul, je trošičku horší design tohoto modelu, který už je dávno překonaný. Naopak, skvělý design tohoto modelu. Jednoduchost figure, která ale funguje úplně skvěle a spousta potisklých dílků a žádné nálepky. Tento set se pohyboval okolo nějakých 1300 korun, což na dnešní dobu není vůbec špatná cena. Samozřejmě v dnešní době bychom ho za tuto cenu nejspíš nezehnali, kor, když už se dávno nedělá. Ale jak už jsem říkal na začátku, za mě je to z té doby úplně nejlepší playset, který vůbec byl, protože tu máme dvě stíhačky každou z jiné strany, můžeme tak krásně dělat různé souboje mezi sebou a dokonce ty stíhačky k sobě i sedí a reálně se opravdu potřebují. Jediné, co trošičku chybí, je nějaká zbraň pro našeho pilota, ale stejně by mu proti Vejdroji byla úplně na nic. A stejně jako tady by se ho snažil nejspíš uškrtit nebo rozseknout si mečem Vejpůl. Pokud se vám v dnešní době podaří tento set zehnat pod nějaké 3000, určitě ho berte, protože bude zdobit úplně perfektně každou sbírku LEGA Star Wars. No a co na něj říkáte vy? Máte ho? Nemáte ho? Líbí se vám? Nelíbí se vám? Co si myslíte o tomto modelu? Co si myslíte o tomto modelu? Který z nich je podle vás povedenější? Napište mi do komentářů. Těším se na to. No a taky mi napište, jak jste si užili volno, Vánoce, Nový rok a jaké všechny sety jste dostali k Vánocům. Já se na vás těším u openingu další desítky a jsem rád, že jsme tu stále spolu. Ahoj! Představte si tu situaci, že si objednáte na Vánoce kostým Rudolfa a on vám přijde bez červeného nosu a ještě několik týdnů po Vánocích. No, tomu už nezbývá, než se opravdu jenom zasmát. No a když jsme u toho, tak si tomu smíchu můžeme pustit i další recenze.